Novou prezentaci vytvoříme v dokumentech tlačítkem Vytvořit a výběrem typu prezentace. Nová prezentace nám nejprve nabídne některý z přednastavených motivů, které můžete použít pro vylepšení grafické úpravy vaší prezentace. V tuto chvíli vybereme světlý přechod a potvrdíme. Nová prezentace má vždy jeden snímek pro vložení nadpisu prezentace. Další snímky můžeme vložit pomocí tlačítka Nový snímek, které najdeme vlevo na panelu nástrojů. Nabídka nabízí 6 základních rozvržení, a to ať už určených pro vkládání textu, tak například pro vkládání dalších objektů. Na tento snímek si vložíme například obrázek. Vkládání objektů realizujeme přes menu Vložit. A zde již vidíte naše možnosti. Můžeme tedy vkládat obrázek, vkládat video ze služby YouTube, okrasný text typu WordArt nebo některý z geometrických obrazců. Pokud chcete vložit obrázek, vybereme umístění obrázku buď na vašem počítači nebo přímo z prostředí internetu. Pro tuto chvíli vybereme obrázek z našeho internetového alba ve službě Picasa. Označíme obrázek a vložíme do prezentace. Stejným způsobem můžeme vložit například tabulku. U tabulky stačí jen vyznačit počet sloupců a počet řádků. Hotovou prezentaci můžete prezentovat dvojím způsobem. Buď ji můžete spustit přímo z prostředí této prezentace pomocí tlačítka Spustit prezentaci. Tato prezentace se otevře v novém okně vašeho prohlížeče a pomocí panelu v levé spodní části obrazovky můžete procházet jednotlivé snímky. Druhou možností je například uložení prezentace do vašeho počítače, a to ať už ve formátu Microsoft PowerPointu nebo například dokumentu PDF, a takovýto dokument potom můžete spouštět přímo v konkrétní aplikaci.